To je paráda. Věděli jste, že v aplikaci Můj rozhlas najdete úplně všechno z vysílání Rádia Junior? Třeba pohádky, pojďte se na to podívat. Tady si kliknu na pořady, dám si vyhledat a filtrovat a je jasný, že chci Rádio Junior. Takže tady kliknu, hotovo a už to tam mám. Přátelé, třeba čtení na pokračování nebo malou pohádku. Víte co, rovnou se podíváme, jestli je tam... Jo, Vladana a Prasopes, třetí díl už tam je, tak na to mrkněte. Můj rozhlas. Vše z rozhlasu na jednom místě.